Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná A, prázdný trojuhelník. Máme tady kartičku, na které je A také, ale má čárku. Jak se čte takové A s čárkou? No, uvidíme. Třeba se to dozvím v prvním cvičení. Jaké je zadání prvního cvičení? Hmm, někdo už to řekl, tak já to po vás opakuji. Opakuj. Dobře, takže tady je básnička a já vám ji budu přečítat a vy po mně budete opakovat. Ano, dáme se do práce. Agátu dnes v krku bolí. Proto nesmí jít do školy. U lékaře řekne A. V posteli se léčit má. Výborně. A já už vím, jak se čte to A s čárkou. Takhle, jak jsme to přečetli. U lékaře řekne A. Dlouze. Tohle je totiž A, které bylo u pana doktora. Pan doktor řekl: Prosím, otevři pusu, já se ti podívám do krku. Vzal takovou dřevěnou tyčku, to je tady ta čárka. Malinko zmáčknul jazyk a řekl: Řekni A. A podíval se do krku. Takže tohle je A od pana doktora, které budeme číst dlouze. A tak se podíváme do básničky, jestli tam ještě nemáme nějaké dlouhé A. Tak jo, pozor, ale tady je i krátké A. Takže to si označíme také. Takže tady máme A. A jestli chcete, tak to můžete do sešitu dělat se mnou. A tady je dlouhé A, tak na to si vezmeme jinou pastelku. Tak a hledáme dál. Na prvním řádku jsem nenešel ani krátké, ani dlouhé. Že ne? Tak jdeme na druhý. Tady také není žádné A nebo A. Jdeme na třetí řádek. Někdo řekl stop? Ano, tady bych přehledl. Děkuji. Jaké je? S čárkou nebo bez čárky? Bez čárky, takže tomu budeme říkat krátké A. Krátce to řekneme. Tady je A, dlouhé. Hledáme na čtvrtém řádku. A tady je ještě jedno dlouhé A. Úplně to poslední. Výborně, takže jsme vyhledali krátká A a dlouhá A. Ještě jednou po mně zopakujete tu básničku, ano. A dávejte si pozor na ty obrázky. Jste připraveni? Výborně. Agátu dnes krku bolí. Proto nesmí jít do školy. U lékaře řekne A. Posteli se léčit má. Dvakrát jste opakovali básničku. A zkusíme ji říct z pamětí. Tady je zadání. Povídej. Tak to nejdříve zkusíme společně. Ano? Jdeme na to. Agáturu dnes krku bolí. Proto nesmí jít do školy. U lékaře řekne: A v posteli se léčit má. Zkusíte to úplně sami? Dobře, tak jdeme na to. Výborně, zvládli jste to ještě jednou, to po vás zopakuji. Agátu dnes krku bolí, proto nesmí jít do školy. U lékaře řekne A, v posteli se léčit má. Takže jsme se dnes v tomto cvičení naučili, Číst a s čárkou, jakže to čteme? A dlouze. No a naučili jsme se k dlouhému. A básničku. Fajn, jdeme do dalšího cvičení.